Vítejte u nového videa na kanálu Zek. Dokážete si představit, že se vás někdy někdo bude ptát, odkud jste, a vy odpovíte, že jste z města, které už dávno neexistuje? Na světě už pár takových měst zmizelo a právě ty nejznámější vám ukážu v dnešním videu, které začíná právě teď. Jezero Angikuni. Nunavut je jednou z nejméně zalidněných oblastí Kanady, a to kvůli velmi drsnému podnebí a sněhu. Zde se navíc nachází jedno zmizelé město. V roce 1930 byl v této oblasti lovec jménem Joe Label. Byla obrovská sněhová bouře a tak se vydal do blízkého inuitského města, které dobře znal a kde k němu byli vždy přátelští. Když přišel, tak zavolal na pozdrav, ale nikdo mu neodpověděl. Podíval se do stanu, ale nikoho v nich nenašel. Vypadalo to, že všichni prostě zmizeli, jelikož bylo ve stanech napůl snědené jídlo. Label byl velmi znepokojen a tak to nahlásil horské policii. Vyšetřovali to celé měsíce a dokonce se to objevilo i v mnoha kanadských novinách. Dodnes však nikdo neví, kam místní obyvatelé zmizeli. Chaochu. Bylo to obrovské čínské město se 4 miliony obyvatel, ale čínská vláda ho jednoho dne úplně vymazala z mapy. Dali všechny tyto městské pozemky jiným městům v okolí. Udělali to proto, aby ta okolní města vypadala výnosnější na papíře. Zdá se, že čínská vláda je posedlá svou ekonomikou a statistikami. Děsivé navíc je, že o tom nikomu neřekli. Nikoho se ve městě nezeptali a jednoho dne ho prostě smazali. Obyvatelé byli ohromeni, když jim bylo řečeno, že se jejich adresy změnily. Ti nyní žijí v nových částech starého města. Lutokotuto. Toto město se nachází v Cusku v Peru, ale v březnu 2018 zde došlo k mnoha sesuvům půdy. Místní obyvatelé ho přezdívají město, které pohltila země. To proto, že celé město bylo ve skutečnosti pohlceno zemí pod ním. Trhliny se ve městě začaly objevovat už před 10 lety, před prvním sesuvem půdy. Lidé na to vládu upozornili, ale ta se o to nezajímala. Rounuk. Toto je město, které zmizelo nejen jednou, ale hned dvakrát. V roce 1585 bylo tohle město na pobřeží Severní Karolíny založeno osadníky. V roce 1587 přišlo do města 115 anglických osadníků, kteří očekávali, že zde najdou lidi, kteří se zde usadili dříve. Místo toho ale našli úplně prázdné město. Tito osadníci pak poslali svého guvernéra Johna Whitea zpět do Anglie, aby shromáždil zásoby a další osadníky pro Rounuk. Po 3 letech se White vrátil a očekával velkou oslavu na uvítanou, protože v Rounuk zanechal svou ženu a dceru. Ve městě ale opět nikdo nebyl. Dokonce i jeho žena a dcera záhadně zmizely. Zůstalo tam pouze slovo Krautaoan vyryté do stromu. Dodnes nikdo neví, co to znamená. Někteří se domnívají, že lidé z Rounuk byli zlikvidováni domorodým americkým kmenem. Nebylo však ukradeno žádné jídlo ani věci a ani nebyly nalezeny žádné lidské ostatky. Centralia. Toto město hoří už 60 let. Před 60 lety se totiž místní pokusili spálit nějaké odpadky v dole. Požár se rozšířil pod celým městem a bylo zde takové horko, že všichni museli pryč. Dodnes se strhly na městské silnici valí kouř a oheň. Tak jsme opět na konci tohoto videa. Pokud se vám tohleto video líbilo, dejte like, video sdělejte svým přátelům a taky mi dejte odběr, aby vám neutekla žádná nová videa. My se opět uvidíme někdy příště, tak se mějte a zatím ahoj.